Stalin, jméno, které vzbuzovalo strach. Neuplyne ani 10 let a Stalin se stane pánem nové země Sovětů. A jeho protivník Alexandr Orlov. Jeho a Stalina spojuje hrozné tajemství. Muž, který odhalil... Byl vypracován konečný plán teroristické akce. Zločiny diktátora. Byla zalarmována policie v Berlíně, Londýně a Paříži. Tajný život Josefa Stalina. V pondělí ve 20 hodin na CS History.